rok 2021. Ahoj, já jsem Van a v dnešním videu budu plnit vaše úkoly. Prostě rozmačkáte brambory a hodně z toho lubová bramborová kašmi. Ne, to je nějaký random podle mě. Ne, Pacháte, růjíčko. Epické pokračování. Jdeme na někoho, komu bychom mohli dát. Takže jdeme. Plním vaše originální úkoly. 2. Ty ještě nemáš odběr? No tak to radši dej odběr, protože jinak spadneš ze schodu. No ono je to vlastně blbost a nic špatného vám nepřeju. Ale teď už bych to radši neriskoval a dejte radši ten odběr. Dohraj Minecraft za 1 minutu. O 30 sekund později. Napiš doktorovi Tomiovi, že smrdí. Uvař něco dobrého. Dámy a pánové, vítejte u dnešního vaření s Vanem 19. Dnes si uvaříme sušenky. No, možná si řeknete, no ale počkej Vane, vždyť přece sušenky se pečou. No to je pravda, ale já je vařím. A teď to ochutnají moji členové. Tak jo hoši, doufám, že vám bude chutnat a dobrou chuť. Tohle je samozřejmě vtip. Já bych tě poděkoval všem svým členům, kteří se rozhodli, že mi takhle pomůžou s videem. A pokud i ty chceš být takhle někdy v nějakém videu, tak běž dolů, klikni na tlačítko připojit se a můžeš si koupit jakoukoliv úroveň. Máš tam opravdu dobré výhody, jako například, že ti dám follow na Instagram, dám ti odběr na YouTube, nebo třeba spolu budeme hrát Minecraft a budeš mít videí. A tohle máš všechno za pouhých 45 korun, anebo za 89 korun. Na dnešní dobu je to opravdu levný a jiní youtuberi to mají mnohem dražší. Jestli i ty chceš mít takovéhle výhody a podpořit moji tvorbu, tak běž dolů, klikni na tlačítko připojit se a můžeš si koupit člena. Moc mě tím podpoříš a zároveň ti takhle i poděkuju ve videu. Takže bych chtěl poděkovat všem svým členům, kteří se rozhodli mě podpořit a nejvíce bych chtěl poděkovat Sirmatesovi, Devoxovi, Farcíkovi, Adamixovi, Davidovi a nakonec Justimu za to, že si koupili moji nejvyšší úroveň horkou vanu. Jestli i ty chceš mít tady ty výhody, běž dolů, kup si člena a moc mě tím podpoříš. Děkuji moc za tohle všechnu podporu, strašně si ji vážím a moc mě podporujete. Takže běžte dolů, kupte si člena a díky moc. Musíš trefit skeletona na 500 metrů, takže vlastně na 500 bloků. A to nahraje taky, když tak jo? Tak pojď. Jo! Yes, kámo! Let's go! 400 bloků, kámo! 400 bloků! Let's go!
Udělej event o bagetu. OK, takže jsme tady teďka na tom eventu a máme tady Turba a máme tady Just Dio a těhle si dva hráči si dneska dají event o to, kdo vyhraje francouzskou bagetu. Ten event bude hodně originální, protože teď ti dva si dají kámen, nůžky, papír. OK, hoši, jdeme na to. Tak hoši, ukažte, co jste dali. A Turbo vyhrává. Justy, no, třeba příště vyhraješ. Já nikdy nevyhraju. No nicméně, Turbo, ještě ti potřebuji říct jednu věc. Turbo, jak jsme se bavili o tom, že dostaneš tu francouzskou bagetu, aby se dostal pravou francouzskou bagetu, tak musíme být ve Francii a to úplně teďka nejsme. Takže jestli chceš francouzskou bagetu, tak musíš jít teďka do Francie. Tak čus. Zavolej mi na Discord a dej si se mnou 1v1 na Qplay. OK, tak jo. Tak jo, farcíku, hodně štěstí. OK, tobě taky budu přát hodně štěstí a počet ninjo. Ano. Ah, jo. Pěkně. To bylo tak těsně jako kšandit, jo? Čau, pozvi si kamaráda a kup nanuk a vymáchej ho v záchodě a dej mu ho. Cože? Arame? Kámo, to ne. Vytvoř si hardcore svět a až budeš mít full dia, tak umři. Postav Syracuryho hlavu. OK, tak já už jsem tady na serveru a mám za úkol, abych postavil Syracuryho hlavu, takže jdeme na to. Tak a já si myslím, že máme hotovo. No, co si budem, no to není dobrý. Pozvi si hacker na 1v1 v Minecraftu a poraž ho. OK lidi, takže já už jsem tady v Minecraftu a mám tady domluvenou teda schůzku s tím hackerem, tak doufám, že tady bude. OK, snad už, jo, tamhle ho vidím. Pane bože, co to je? OK, to bude už ten hacker. Tak já asi jdu za ním teda, OK. Čau, hele, tak dáme teda to 1v1, jo, OK? OK, tak pojď. OK, dobře, OK, on má killauru, OK, tak to nevím, jestli dám. On má jenom dřevěný meč a i tak mi hodně ubírá. Pane bože, já se musím okamžitě vyhýlovat, tak to nevím, jestli dám. OK, víte co, já radši utíkám, to nedám. OK, to je blbý, musím se vyhýlovat. Ježišmarja, tři hápka, dvě hápka, jednu hápku, no, ne. Vyhraj Bed Wars bez armoru nebo meče. Tak jo, už jsme tady na Qplay a jdeme teda vyhrát bez meče a bez armoru, takže já tady vyhazuju meč. OK, tak jako první tady asi zastavím naši postel tak nějak jako na okras, aby se neřeklo. Tam jsou zelení, na ty bych mohl jít, protože ty by zabrali moji barvu. A ty dežulu. Ještě jednou dežulu. Tak, ten je dole. OK, má meč, to je blbý. Do prčic! Ne, nám zničil postel. Kdo nám zničil postel? Sakra. Tak aspoň zelení zničím. Tak pěkně, zelení jsou mrtví. OK, červení nevypadá, že to mají nějak obestavený, takže to bych mohl dát, nicméně. A tady to bude problém. Wilson! Lo siento! Nice, tak to není problém. A žlutí mají zničenou postel, ono zničil, pěkně. No tak to máme vyhraný, ne? OK, nice, pěkně! GG to jo. Běž si koupit rohlík a kdyby si po cestě naspátek narazil na bezďáka, tak mu ten rohlík dej. OK, tak já mám tady dva rohlíky a jdeme na někoho, komu bychom ho mohli dát, takže jdeme. OK lidi, bohužel jsem teda nikoho nenašel, jo, takže dejte odběr. A máme tady poslední úkol a to je, abych dal rohlík do mikrovlnky na 5 minut a pak, aby ho snědl. OK, jenom bych chtěl říct, abyste tohle co nedělali doma, jo, já jsem to udělal, protože jsem profesionál, ale vy to nedělejte, takže jo, jdeme na to. Tak jo, už tady mám teda rohlík, mám ho takhle tady připravený. A jo, zkusím ho dát teda na 5 minut do mikrovlnky a uvidíme, co se s ním stane. Takže jdeme na to. 3, 2, 1, teď. No, jak to říct? OK, pořádně to teda stvrdlo a strašně to smrdí a strašně se z toho kouří. Upřímně,
Je to škoda rohlíku. By the way, nenechal jsem to tam 5 minut, bylo to tam asi jenom 3 minuty a něco, protože se z toho strašně čudilo a strašně to smrdilo a upřímně jsem se fakt bál, že by to třeba mohlo začít hořet, takže prosím vás, nedělejte to doma, já jsem to celou dobu kontroloval a opravdu radši to nedělejte.